Ty si chceš odpočnout, Máťo? Jo. Jenom není to pevný. Hele, táto, třeba i tenhle je zlomený. Táto, i tenhle, táto, vidíš, takže ještě tenhle, co nedáš zlomit. Hua. Krásně jsi tam vylez, Máťo. Líbí se mně, že jsi tam vylez sám, viď? Přehoupnu se a jsem tady na tomhle. Hele, je ten zlomený strom. A už se takhle můžu dostat a jít dál. Hele. Já tady furt padám dolů. Tak dneska jste byli v zoologický, viď, Máťo? S Venouškem. Na státní svátek. Tam byla fronta, viď, žáku. Bylo tam hodně lidí, Máťo. Jo. A vezl vás ten kamarád tím vláčkem? Ne. Jak to? Maminka to zakázala. No to už bylo moc pozdě. Tak. A ty jsi tam potkal i Jonáška? Jo. Ale jak teďka vím, jak nahoru. Jo. Hele, a jak je vylezí nahoru, můžu se otočit a líst zase. Tak pojď, Vroučku, pojď. Já tě tady vezmu, jo? Jo, tak vezmi tady. Tady dole, jo? Tady tě vezmu, mazlíku. No, dobře jsem se vylez. Takhle, viď, krásně, Máťo. A můžu i tak držet kečat. Takže jo. Teda. Kde táto sundej. Tak, ukáž, Vroučku. Tak, hop, skoč na mě. Tak. Můžu si ještě jednou, prosím. Ještě jednou by si chtěl líst. Jo. Huča. Ale chytám. Volu chytám. Ty chytám. Teda už asi teď. A táto zase budu líst. Opa. Ještě líst. Ale ty větve, táto. No jo, jak to je okousaný od těch psů tady, viď? No. Matíško. A to táto vezmeme a táto víš, kam to dáme? Kam? Jako napálení, že si to schováme? Jo. Až budeme pálit oheň? Jo. Dobře, dobře, Máťo. Na to hodíme? Jo. A to táto tam hodí a já ty budu hlídat kolo. Ty mě budeš hlídat kolo, jo? Matíšku, dobře.